Jsi krásná. Děkuju. No dobrý, nechcete se představit? Všichni řekli jo. Tak já začnu. Přece jenom jsem nová. Jsem Nikki, je mi 15 let, jsem single. Ještě musíš ukázat, jak vypadáš XD. Omlouvám se, tohle jsem já. Nádherná. Krásná. Cute. Dobře, takže tohle jsem. Já jmenuji se Alex, je mi 16 a jsem single, ale nekoho chci. Oh shit. Zabil. Jsi krásnej. Nechcete si zahrát 3-player z oby? My jsme tu 4. Taky, že bez tebe. Dobře, no. Když tu nikdo není, tak si zaspívám. Got a girl with California eyes, and I thought that she could really be the Ne, to bylo hrozný něco jiného. Omlouvám se. Hrůza. Buď ticho! Dávám ti konec. A co jako já s tím? Stejně jsem tě podváděl, byl jsem s tebou pouze kvůli penězům.